jsem našel plného videa z Pokémonů. Tady máme co dělat. Už natáčím. Už jsem začala natáčet. Jo. I very different. No tak to ani náhodou. Tapu bůl. No, nechci. Říkám bůl jako baseball. Map. Jak se můžete všimnout, mám ve 37, takže můžu zavolat, že to je nějaký pokesty, ale já jsem to potom já nevím. Teďka jsem o tom začal mluvit. Do videa. Aby věděli, co se má dělat. No jako, co se od 30 let tomu levelu můžete zavřít pokesty. Já už to mám asi 3 dny, teprve tady ten level, protože toho moc nemám, ale tak. Zase chcete vidět všechny moje Pokémony, nebo ukážu vám svůj Pokédex. Ukážu vám Shiny. Tohle je po mně vzácnost. A tohle je taky po mně taky vzácnost. A tohle je po mně taky vzácnost. To je po mně taky vzácnost. No. Tyto jsem byl mega rád, když byly na ní a když jsem dostal Hipsianfou mušiny. Co? Proč? Tyhle je můj vysněný Shiny. Tyhle je doslova můj vysněný Shiny. Tyhle je doslova můj vysněný Shiny. Jako nic moc, takže asi to můžu ukončit. Máme to krásných 5 minut.